Pět dnů po katastrofálním zemětřesení a tsunami zdevastovaném Japonsku se japonský císař Akihito objevil v televizním vysílání s projevem ke svému neštěstím zasaženému národu. Ke kritické situaci poškozené jaderné elektrárny řekl, citujeme, jsem hluboce znepokojen. A nyní situace jaderné elektrárny je věcí, ve které musíme být bdělí. Doufám, že díky snaze všech zúčastněných osob je možné se vyhnout zhoršení situace. Toto je první veřejné vystoupení japonského císaře od minulého týdne, kdy Japonsko postihlo zemětřesení o síle 9 stupňů a zahubilo tisíce lidí. Ti, kteří byli postiženi zemětřesením, nesmějí ztrácet naději, musí pečovat o své zdraví a myslet na svou budoucnost. Každý japonský občan by měl myslet na ty, kteří byli postiženi a i nadále dohlížet na proces obnovy regionů. Několik set kilometrů na sever od Tokia se zhoršilo počasí. Více než 1000 přeživších v malém japonském rybářském městě Otsuči zastihla sněhová bouře, která pokryla sněhem obrovské plochy trosek a teplota klesla pod nulu. V jednom ze tří vládou postavených dočasných útočišť našli domov stovky obyvatel, kteří měli nedostatek pitné vody a elektřiny. Po zaplavení obrovskou vlnou tsunami je více než polovina obyvatel ze 17 tisícového města Otsuči stále nezvěstná.